15, jestem na 120 dní. Aha, to bych vůbec nezažil. Co máš za problém? Nechladíme motor. On má 16% palivo a neuchladí motor. To je jasný, ne, dneska. Neuchladíš ani na 25, to chtěl 35 tam dát. A polejvat vodou? Každý kolo? A dojmy z koberce? Prosím? Dojmy z koberce? Super, bez chyby. Akorát ty místa mokrý, tak klouzá, ale jinak super. Spokojeno. Spokojeno, veliká, moc veliká. Nedělej se díry s těma malýma autama. Bez chyby. Takže první byl Špalek, druhý Novák, třetí Macho, čtvrtý Bambula, pátý Rejc, šestý Peřina, sedmý Hřebík. Ještě dalších 20. Tak,